Dale, olvida. No já nem blbě, ale. Jenom blbě. No to, že oni toho rajou, my jsme to nehráli, víš? Oni ty věci vychlapí, skončí 3-4. Já to by to nehrál do 5 let. Pohni, Makino, pohni! Jeročíde! Hajda! Hajdo, pouštu! Pojď! Dobře, a běž, Kubo! Dobře! Jo, je tam! Za Bukem, offside!